Ahoj. Ahoj. Co je? Dámská jízda. Pěkný. Tak jak je? Skvělé. Jo, báječně. Všechno dopadlo podle plánu. Navedli jsme Jasika na falešnou loď. Zatímco vy jste získali tu pravou. Na zdraví. A kde jsou dneska chlapy? Cameron má rande, Daniel je vyčerpaný a Tielk má lístky na nějakou show. Aha. S kamarádkami probíráme ledacos. Ale o jedné věci mluvíme jen málo kdy. O vagíně. Tak jsem si řekla, proč? Proč nemluvíme o vagíně? Proč jsou práce, děti nebo plány na dovolenou přijatelnější témata hovoru než naše vlastní vagína? Neznala jsem odpověď, tak jsem se ji vydala hledat. Začala jsem mluvit o vagíně v práci, doma, někdy dokonce i v restauraci. Brzy se i moje kamarádky začaly bavit o vagínách a byla jen otázka času, kdy se vagíny stanou oblíbeným tématem našich hovorů. Ať jsem byla kdekoliv, slyšela jsem jen vagína sem, vagína tam, vagína, vagína, vagína.